Maza ne. Vrčte. Jo, bojujte. To nejde přibližovat? Nevím. No. No, zjistil jsem největší průser. Mě Kučák nebere moje video z foťáku, jako. Co máš, Olympus? Ne, já točím to HDčku a můj Kučák nedává HDčko. No. Víš co, ty vole. Mít to video z foťáku, už mi nepřehraje, to je stačí. No, nám to přehrává, ale taky má co dělat, jako. Bojujte. Fight. Beky, Beky. Jsou trouby. Čítej, Jess, přines. Pojď sem, honem, přines to. Beky nech furt zahryzla do toho jednoho místa. Jo, ona je to nic jiného nedělá, ona se akorát zahryzne a drží. A chodí za Jessinu. To je slabší, víš? To vlastně to má. Ale takhle posilují obě dvě, teda aspoň Bekina. No, Jessina taky nebojí. Jo, to jo. Bekina ona vypadá, ona je těžká taky. Jo, ale ona se taky jakože tepe občas Bekina, víš? To není tak vidět, ale tepe. Hlavně tak. Víš? Trej! Trej! Hodná, Jess, hodná. Já prostě nevím, říká taky. Tady jsem byli okořist, víš co? Dejte si šejku. Já si hraju. No, prdno na kopci. Mamka. To se dostalo, se to dá fličku, nechci se na Co to vypíná? Laura. Ahoj, Lauro. Ahoj, ty máš bujanku.